to je čím dál tím horší. A odpočkat nikdy ne. Tak teď to začne, kámo, teprv. Dobré. Dobré? Jo. Dobrý? čtvrtý začal náš výlet do Maroka. Jel jsem já, Jarka a Marťas. Do Malagy jsme přiletěli až večer a ubytko jsme měli už zajištěné, tak jsme si dali jenom po půlce pivko a šli jsme spát. Ráno jsem zjistil, že jsem v letadle nechal kameru a tak jsme po vyzvednutí motorek z firmy Flitoride, která je mimochodem velmi super, jeli do města koupit novou. Potom jsme přejeli ke stezce Caminito del Rey, kde jsme už měli zaplacené vstupenky, asi zhruba na 16 hodin a šli jsme si teda prohlédnout. Tady jsou pod tím ty staré chodníky. Jo, to je mazec. Pokud byste se chtěli podívat, tak doporučuji si koupit lístky hodně dopředu, poněvadž pro jednotlivce to je tak na 2-3 měsíce dopředu a pro skupiny tak 3 týdny až měsíc. Stezka není nijak náročná, měří, já nevím, myslím, že kolem 8 km, takže nějaké 2-3 hodinky úplně v pohodě, ale je třeba tam být minimálně hodinu předtím, takže nějaký čas je třeba na to vyčlenit. Po projití stezky jsme si dali pivko a potom jsme přespali po cestě v nějakém penzionu, kde jsme si dali večeři. Druhý den ráno jsme projeli Gibraltar, udělali jsme pár nějakých fotek,
prošli jsme si tam pobřeží a nějaké ty památky, vyjeli jsme na nějakou horu, kde se dalo a pak už jsme čekali jenom na trajekt. Tady to moc neklaplo, tady v dálce už je vidět Afrika. No a tady na tu loď se nám podařilo po delších problémech koupit lístky, ale zvládli jsme to. Takže jdeme na to. Tam v dálce je ten Gibraltar. Jsme v Africe, ale ještě na španělském území ve městě Ceuta, které si večer trošku projdeme a ubytování už máme přes Booking zajištěné, takže ráno potom pojedeme už na hranici s Marokem a začne ten pravý výlet, kvůli kterého jsme tu jeli. Dobré ráno z Maroka. Tak a už jsme marocké plaže. Tady to mají hezky upravené. Vystříhané. Teď jedeme přes pohoří Rif do města Chefchaouen, kde si uděláme zastávku a projdeme si městečko. Pěkný kanion, že? To je podobně, jak jsme byli v té Francii, jak jsme jeli. Tak nechceš chleba? Ty vole, to vypadá dobře, že? No. Ale nemáme to teďka stejně kde dát. Co? Karty neberou. Modré uličky v Chefchaounu. Hodinu jsme čekali na polívku. Nakonec jsme dostali jinou, než jsme chtěli. Marta si objednal avokádový salát s nějakým tuňákem a dostal rajčata. A tuňák nevím, jestli tam vůbec byl. Takže nic moc, ale aspoň jsme vyměnili prachy, tak doufám, že je nemám falešné. Uvidíme v dalším obchodě. Kaš? Tam musela vlézt a pak mi tam zavází k zaběru.
Takže teďka vyjíždíme z města a pokračujeme do města Fez. Máme tu něco přes 200 km, ale máme tam i nějaké pěkné zkratky, takže nevíme, co nás čeká a taky nevíme, kdy tam dojedeme. Takže uvidíme. Ty vole, babky tíve, jak říkal, vole, že pamatujou, jak měl Žižka ještě 2 oči, ty vole, a makají, ty vole, běhají jak srnky. No a zkratky jsou tu, tak jdeme na to. Aha, počkej, jedu dobře, jedu blbě. Měli jsme jet rovně. Tak já se tu otočím. Ty zas kde? Dole nebo nahoru? Ty vole, teď kde? Co? I'm lost. Asi doprava, nahoru kolem toho. To nevím, ty vole, tady to začíná se přiostřovat trochu. Ty brďo, no tak to nevím. Asi bude muset na průzkum. Prostě asi jedem. Počít? Ano, vyskoč. A teď ještě otázka, kde je, vole, jestli nahoru nebo dolů. Brďo. Na hovno. A vidíš tam tu odbočku doleva aspoň? Nevidím vůbec nic. Tady pořád hnusná cesta. To nevím, hoši, jestli si jedete. Ty vole. Hnusné. Není to dobré? No. Vůbec není dobré, to je ještě dolů. To jako nevím. Tam kousek, jak je ten kamen, nebo něco tam, co to tam je, tak tam by měla být odbočka doleva, jakoby vracečka. Počkej, já se podívám. Tam musím dojít, ale je to hnusná cesta. Rovně, to vůbec ani neodbočuje nikde. No a cesta je ještě horší, než byla. Tak jo. Ty brdio, to ani si nechceš. Ne? Ne, to jde jak ty, už jsou takhle, tady vysoké kameny, z toho skačeš dolů.
Odbočka nikde. To je čím dál tím horší. A odbočka nikde. A nebo až tady dolů. Debil. Jsme tu? Kurva, to byla vložka. Hej, piče, ještě se mi třepu nohy, ty vole. Taky kameňák směšně nejeli. Tak to byl pločno hader. To byl zložíme, ty vole. Nahoru bych to jet nechtěl. To by se ani nedalo asi vyjet. Ty vole. Já budu tě jako písat. Offroad Morocco is good. Sedej. No. Na strašně velký kamenů. To já taky. Nemají bezpečnostní pásy pro stojící. Ne, oni chcou asi, ať to spíš templuje. Benzin bude co? Ta je velká. Ta voda? Chtělo fotku, že? Pohled na noční město. Ty pičo, to je bordel. Co? To je bordel slušný. Odbočte doprava a potom odbočte vpravo do následující ulice. Aha. No tak pičo. Tak tam asi ne. Ale měl jsem tam jet, kurva, jenže tam musí to nějak přepočítat. Takže nouzové ubytování. Apartman je kráva, ale šílený. Digestos. Hlavice odpojená, takže klid nejde. Trochu to tu smrdí.
Jedna sprcha nefunkční, šmarot. Tady je zbytek postele, tam nevím. Druhá koupelka, aspoň v té váně se dalo sprchovat. No ale aspoň jsme měli kde spát, no. Teďka jdeme pro motorky, které máme asi 10 minut pěšky odsaď, protože jsme je měli strach nechat tady na cestě s tím, že by to nemuseli přežít, tak jsou u jednoho hotelu zaparkované, kteří nám vlastně dali tohle z toho ubytování, tak je to na hotelu, tak jdeme pro ty motorky. Takže tady vrátíme pro věci a jedeme dál na Midelt. A uvidíme, jak bude Marťasovi, jestli bude schopný, nebo jestli bude chtít jet dál, anebo tam zůstaneme 1-2 dny a bude se muset trochu polečit. Teďka začal brát antibiotika, takže snad bude brzy OK. Tady máme naše motorky. Pátky potřebujeme rozmluvat. Ne, to je mrak, ne? Je tam vzadu, jo, úplně tam vzadu, jo. Pokud si budete chtít někdy dát dobré kafe po cestě, tak jedině u cesty. Ty baristi je mají prostě nejlepší a za pár šušní. Teď už pokračujeme směrem na Midelt, ale ještě abych se vrátil k tomu Fezu, my jsme tam přijeli v noci, měli jsme ubytování zajištěné, ale po přijetí na místo nám bylo sděleno, jako, že ubytování není, že mu to prostě někdo obsadil a hotovo 20, více se s náma nebavil. A vzhledem k tomu, že už bylo kolem půlnoci, tak už se nám nepodařilo zajistit něco rozumného, nicméně jsme přes Booking zabukovali ještě jedno a jak jsme přijeli tam, tak tam nebylo už vůbec nic. Francouzi. Není kofi. Tam je nějaký kemp vzadu asi. No však tam jedem. Nakonec nám pomohl jeden Maročan, který tam byl ubytovaný. Byl velice ochotný a pomohl nám přes jeden hotel zajistit apartman, který jste viděli, a tak jsem mohl Marťas aspoň trochu vyležet, protože už byl večer úplně hotový a teďka se to zdá už na dobré cestě. Kousek od hlavní trasy bylo nějaké velké jezero, tak jsme se tam měli podívat. No, bylo z půlky vyschlé, ale i tak to stálo za to vidět a poprvé jsme vyjeli s motorkama do písku. Nicméně ten písek byl, dá se říct, dost tvrdý, protože za pár dnů jsme poznali, co je to měkký písek. Odbočte doleva. Tam jsou asi nějaké chajdy, že? Tak vypadá? Je rozestavěné teprve, nebo už je to hotové. To vypadá, že by to teprve. Tady máme ochutná po písku. No oni tam zapadli, ty vole. Jo. Pojď taky zapadnout. Koreň to jíst moc, ty vole. Děláš? A ty prdě. Vyjel? A, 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 a,
Gumy fajn. Teď to je vidět. V dálce vidíme poprvé zasněžený vysoký atlas. Zastavíme na pár fotek. No, lepší bude výhled z druhé strany, no. Jo. No, přesně. Myslíš, že má i pivo? Ne. Tak jsme ve městě Middelburg a zastavili jsme se na oběd u nějakého místního a dobře jsme se tam najedli, čípek byl dobrý. No a pak nás tam uchytil výrobce nebo prodejce koberců, no a Martin si jeden koupil. Už ho určitě má doma. A už jsem jak místní. Můžu projet do hraní. Ček repivněk! Jo! Saha. Saha. Vzhledem k tomu, že Marťasovi už je líp, tak se zbavíme kobercáře a jedeme na offroadovou známou trasu Cirque di Jafar. A tady jsme už na začátku trasy. Dobrý? Jo. No, on na nás má, a že ne. Ne? Tam že ne? Ukazoval, že tam nemáme jet. Jen nás chtěl nalákat na kafe. Hello. Jaký to tam je? V pohodě. Tady to bude trošku výživnější asi. Smrť jsem ještě. Přes tu vodu sama. Dobrý? To ztracen. Furt nás jde zachránit. Bonjour. No. Tam Jo. jdeme, Zbigněl? Co? Tam jdeme, Jafar. Jafar si jede na I.
İmişil. Dis. Ale já asi budu pěšky, ne? To bude asi to, co oni říkali, jako víš? Budu pěšky. Myslíš? Jo, já tě to nepřeváží, radši v klidu vyjeď a já půjdu pěšky, jo, já ti to jenom... Okay. OK. On bude chtít zase love, víš jak? Jo. Tam jedeme. No? Nahoru. Nahoru, doprava. Dobre to je. Chudák Jarka, ale já jsem mu měl vzít, ale bychom vyjel s ním možná. To neví, ty kokos. Co je, Bobe? V klidu, slyšíš mě? Bobe? Slyšíš mě? Jo. V klidu, pomalu, máš čas, nespíchej. Tu se napijem. Jo, merci. Merci. Dáme mu, já nevím, 5 euro, nedívej, jaký má zuby. Just moment. Ale drž ho, vole, Bol mi vybere peněženku, kurva. Počkej, drž ho tu. Hej. €3 mám. Pozor, už jdeme. Pozor, už dolů. Oh no. No money. So No. for together. I don't have. No. No. Nothing. Together. I don't smoke. Jeď. Friend. Ači. Enough. Kurva, Jarka dýchat nemůže, ale pro euro by si vrtala koleno, to tam je zeřvala všecky, jak byk. Is good? Soupak. Yes, okay. Bye. Zase to vyjdu. Že ještě kousek je strmy hrozně. A že jedou 2 motorky proti nám. Já jsem myslela, že u toho vrchu, že se vykokotíš. Ježišmarja, tak aha, tady. Já jsem ho nezhodil, ale... A to je asi ten kousek, co říkal, že je jako prudky, potom je to OK. It's okay. Yes. Oh, excuse me? No. Oh, no.
kdybychom jeli po té silnici. On možná jak viděl ještě, že jedu ve dvojko, tak si říkal, ty vole, co to ten koko dělá, vole. Jdu sám rozbáčat, počkejte. Už volám z kabiny. Hej, ale mi řekni, ty vole, kolik oni mají, on nemá žádné zuby, ty vole, vypadá kurva, že má 80 roků a on ten kopec vyběhne, ty pičo jak laňka, ty vole. Tak oni jsou zvyklí, ne? A kolikrát tady vyběhne, ty vole. No, hej, za 3 eura, vole. Já myslím, že to si vydělají slušně. Tak záchranáři v Alpách. Dobrý? Dobré? Kurva, bo já jsem mu chtěl chytit, ty vole. Bože, kurva. A počkej, kurva. Já jsem říkal, když mi to chcípne, tak jsme v hajzlu, vole. Ty vole. Já jsem to netočil, ještě jsem si říkal, piča, zapni tu kameru, ty vole. Právě před chvílí jsme se teda bavili, že bychom tu někde zakempili, ale Jarka se s Míjou to vzali. Doslova. Tady vlez vpravo, Zbyňo, tady to vylez. Tu druhou stranou. Pojď tu po... Tam. Jo, tady, no. Vítejte ve světě živých, jo. Počkej, já se podívám. Mám to. Já jsem si říkal, jste položil bez té, ty vole. Takže tam, no. Kurva. Teď čo, takovou díry vyjedem a tady spadnu na takém rigolu, vole. On ujel až hlavně tam. Tak cestu máme za sebou, sice byl nějaký menší pád, bylo tínky, ale nic se nikomu nestalo, což je v pohodě. No a my za chvilku dojedeme na konec, nicméně mysleli jsme si, že máme zajištěné ubytování kousek tady za tou cestou, ale hodně jsme se spletli. A to asi o nějakých 150 km, takže jsme jeli v noci, což už nemáme nikdo natočené, a přijeli jsme někde až v 1 hodinu ráno na hotel. Tak pokračování bude další den ráno.